Jablko. Dneska nás čeká opravdu zase zajímavá výzva, kdy budeme krást policejní auto ze speciální SWAT základny, ale jedinou zbraní, kterou budeme moct použít, jsou naše pěsti. Ano, kdo to pochopil, má za jedna. Nicméně, vidíte, že jsem se na to vzal Franklina, protože Franklin prostě, co si budeme povídat, vypadá nejvíc jako Street Fighter, ještě možná Trevor, ale Franklin si myslím, že dneska stačí. Takže, já tady mám Franklina, no a dneska nebude magický like, takže vás poprosím i tak třeba o 2,5 tisíce lajků to zvládnete, možná 3 tisíce zvládnete, já to vím. Taky potom nezapomeňte sledovat Instagram atlet YouTube, který máte někde tady nahoře, a v neposlední řadě Real Geek, kde jsou moje mikiny, trička, náramky a tak dále, a tak dále. Ale my už se teda nacházíme skoro u samotného místa, který my musíme okrást, jo. Já vám ukážu, jak tohleto celý funguje. Takže tady už máme tu speciální SWAT základnu a pro její vloupání a ukradení auta, který se nachází někde, jo, hele, tamhle, počkej, tamhle, ok, dáme, pánové, viděli jste to stejný, co já? Ok, máme tady nějaký bug asi v tomhle módu, to vůbec nevadí, protože je to hodně vtipný, ukažte mi to ještě jednou. Tak, co, naskočíš? Yes, boom, jump, ale to nevadí, takže my se asi nebudeme krást tady tu postiženou verzi, my si ukradneme tamhle tu plnohodnotnou, takže je to Lambo Aventador, což je nádherný auto a nám nezbývá nic jiného, než ho ukrást. No ale samozřejmě ukrást ho bude možná malinko problém, tak přemýšlím, počkej, teď jsem tady srazil nějakýho ožralu, ukaž, ne kámo, já se s tebou hlavně teď nechci prát, jo? Jasně, necháme se bejt, ale zkusíme to nejdřív úplně jednoduše, jo, kdy využijeme, jo, dobře, tak to se, Frankline, tohle to se úplně jako by nepovedlo, jo, počkejte, přeskočíme tenhle ten plot, no jasně, že, jo, aha, dobrý, tady je díra, jednoduchý, tyjo, na co přeskakovat plot, když tady máme díru, hele, ale tohle se mi vůbec nelíbí, já si myslím, dáma pánové, že tudy to nepůjde, jo, úplně, nebo myslíte, že, no hele, počkej, tamhle ten kouká do nějakých tabulek, počkej, zkusíme to udělat následovně, jo, já nevím, jestli se to povede, ale zkusíme jedno, boom, ok, jeden, druhý, dobrý, tady to, jo, to, dobře, to nevyšlo, ok, tak tohle to asi úplně jakoby nevyšlo, jo, co si budeme povídat, tohle není ta správná cesta, snažil jsem se to udělat co nejvíc nápadně to šlo, ale takhle asi ne. No, máme tady teda znova resetovanou tuhletu základnu, takže doufejme, že tentokrát už budeme úspěšnější, ale pro další pokus, hele, nebudeme zkoušet to stejný, protože to bychom se tady motali akorát dokola a budeme se podívat na druhou stranu, hele, borci, pozor, tady jsou nějaký schody, jenže to nám v tenhle ten moment asi nepomůže, co? Schody nás vyvedou maximálně tak, teď Franklin už málem zase spadl a ukažte. A schody nás vynesou, jo, tak to nic, ne, já teď nevyskočím zpátky, tak to snad ne. A jumpuj tam, jo, jumpuj tam, hele, zkusíme tam skočit, třeba to vyjde a ne, dáme pánové, zkusíme to, ok, tak počkej, třeba to vyjde, ne, nevyšlo. Ok, takže střecha taky není dobrý nápad, já už nevím, dámy a pánové, musíme přejít na záložní plán, tentokrát to bude plán C, protože Ačko jsme zkoušeli, Bčko jsme zkoušeli a jdem vyzkoušet plán C, takže doufám, že už vyjde, pane bože, já nechci furt umírat, ale dáme si teď takovou challenge, že zkusíme přežít, jo, no, takhle, to není úplně challenge, jo, protože jsme chtěli přežít asi úplně celou dobu, mým cílem tady není umírat, no ale napadlo mě, dámy a pánové, co to vzít tudy, počkej, a vzít to takhle až tady? Dozadu možná, já nevím, to je hodně špatný nápad, co, ukažte, počkej, ne, vylez nahoru, tak, výborně, šup a krásně, dostali jsme se už teď dál, to je pokrok, to je dost velký pokrok, jenže my se jaksi nedostaneme úplně k cíli, tak počkejte, zkusíme to následovně, jo, moment, hele. Co když, tady vezmeme tuhle dodávku, nenápadně přejedeme a zkusíme to takhle, tak počkej, co, vidí mě tady někdo? Ne, tady mě nikdo určitě nevidí, tak tady mě určitě nikdo neuvidí, to bude velmi nenápadný, boom, schováme se, hele, zatím žádný hvězdy, je to tady, pojď, rychle nasedej, ne, no tak. Já už nechci umírat. Tenhle ten plán byl docela úspěšný, takže já ho zopakuju znova. Akorát, co vyzkoušíme, počkej, vezmeme si tady to auto, výborně. No a půjdeme se tam opatrně dostat. Tak, hele, vůbec si mě nevšímejte, nejdu vám ukrást tady Lambo, jo. Ne, to mě ani nenapadlo ve snu, tak počkejte, a zkusíme jakoby Ven... Tyjo, to není... Hele, já vím, jak to uděláme. Já naprosto vím, jak tohle to uděláme, tak počkej. Možná urazíme tady trošku zrcátko, to nevadí, tak... Hele, uděláme to přesně takhle. Tak a jenom... Ne, přesedni sem. Yes, ok, povedlo se to, dáme párové, povedlo se to. Tahle ta brána se nedá projet. Ach ne. Ne, to si děláte srandu, že ta brána se nedá projet. Ok, dobrý poznatek. Dáme párové, tohle to už musí... Vít. A dáma pa... yes. A jedem pryč. Po 1000 pokusech to snad vyšlo. A musel jsem to teda vzít. Tak tohle to si ze mě asi děláš srandu, tak počkej. Hele, tak teď jsem to s tím vlakem docela trefil. Každopádně, pojďme. Hele, teď když už to auto máme, tak si ho nenecháme vzít. Rozhodně už nesmím teď umřít. Jestli umřu, to znamená, že budu muset znova. A věřte mi, já nechci znova, jo. Kdybyste věděli, kolik zatím bylo úsilí, tak řeknete sami, že prostě za každou cenu to musíme zvládnout. Moje očekávání bylo víc než 3 hvězdičky, na to, že jsme ukradli úplně tajný auto, tak jenom 3 hvězdičky, to je docela hezký, jako jo. To si myslím, že ty auta můžeme krást častěji, ale podívejte se, jak se jim teď vyhejbám neskutečně. Dámy a pánové, my jsme to dali. Aha, my jsme to dali, já jsem si to ani nevšiml, ale zvládli jsme to a máme 3 hvězdičky pryč, což znamená, tohleto auto je už jenom naše. Teď vám jdu teda ukázat, co by měla být výhoda tady toho auta. První, rozhodně největší výhoda tady toho auta je ta, že pokud vás teď budou honit policajti a vy nasednete tady do toho auta, tak prostě nemáte wanted level, anebo když vás honí policajti a nejste v tom autě a nasednete do něj, tak ten wanted level ztratíte. Já bych vám to hrozně rád ukázal, ale tady to vypadá, že zrovna nejsou žádný policajti, takže... Tyjo, nevím, na čem bych vám to mohl ukázat. Počkejte, co když zkusíme tady vystřílet? Vidíte, že tady teď najednou jako střílem do policejní stanice a vůbec nic se neděje. A když vystoupím, tak můžete vidět, že po mně policajti jdou. Ale když zase nastoupím, tak bum, policajty ztratíme. Takže to je úplně skvělá věc. Podívejte se, můžeme do nich střílet, jak chceme, ale oni vůbec nereagujou, jo? Což je docela OP, protože takhle můžete vykrádat třeba klenotnictví nebo tady banku of Liberty, kterou si necháme na jiný videa. No ale, jak říkám, jo, je to takový infinity glitch na peníze, protože tady máme někde klenotnictví. Já vám to ukážu následně, jak to může fungovat. Nejenom, že je to teda strašně rychlý auto, jo, to je další věc, která je na tomhletom autě naprosto super. Můžete vidět, tyjo, teď se málem naboural. A boom, tady naletíme do klenotnictví, zabijeme sekuritku, musíme zničit pár kamer, yes. Já to teď samozřejmě nebudu vykrádat celý, ale dejme tomu, chci vám ukázat jenom tak jako demonstraci, jo. Tak, vykrademe tady pár klenotů, tady vykrademe ještě tenhle, super. No jo, namastíme si kapsy, jo, taková běžná návštěva klenotnictví, pár 100 tisíc si tady ukořistíme. Hele, myslím si, že 200 000 úplně bohatě stačí, takže vyjdeme z klenotnictví pryč a teď můžete vidět, že máme samozřejmě hvězdičky, jo, ale co když nasedneme do našeho nádherného auta? Hele, nasedneme a měli bysme, počkejte, musíme asi odjet, hádám. No a vidíte, jo, odjeli jsme, máme hvězdičky pryč a jediný, co teď musíme udělat, je tady dát kupujícímu ty šperky, takže to udělám. Tak tady to máme, ok, náš kupující, jo, předáme si diamantíky, pohodička, 200 000 v kapse a vůbec se nemusíme starat o policajty, takže takhle to, dáme pánové, zhruba celý funguje. Pokud by vám i tohle ale bylo málo, jo, tak tady pro vás mám třeba takový street race, který vám rozhodně potvrdí. Počkejte, dáme si, hele, super vozidla si dáme si 2 kola, výborně, jasně, můžou proti nám použít nitro, ale není problém, jo, máme fakt extrémně silný auto s nadupaným motorem. Takže pojďme se na to podívat. Já doufám, že tady to nebude nějaký moc offroad, ale vypadá to, že to zvládneme. No tyjo, no hele, snad to zvládneme, jo, snad to zvládneme, takže to se možná trošku vyhecoval až moc. Tak počkejte, kam teď, nahoru? Yes, asi nahoru. Jo, pozor, zatím nejsme první, ale vidíte, že to vozidlo se dokáže poradit normálně i s offroadem. To je krása, no, jako je to blbej závod tohle, ale musíme to dojet na prvním místě. Jo, počkej, já už jsem ten checkpoint dávno měl, takže teď musíme jít k dalšímu. No a vypadá to, kolikátý jsme. Jsme třetí, ne, zatím jsme druhý, první jsme dokonce, pozor, my jsme první. Tak, počkej, projedeme to tady, bum, krásně, jasně, tady startem, 2. kolo, no a vidíte, už jsme první prostě a už se vezeme. Tak co, budeme první, já si myslím, že budeme úplně v pohodě první, tak. To jsem nevybral teda úplně nejlepší závod, musím říct, protože jak je vidět, tak i naši protivníci s tím mají docela problém. A dámy a pánové, jsme v cíli. No a já si myslím, že tohle by bylo výborné dokončení dnešního videa, takže pokud se dnešní video líbilo, rozhodně tady zanechte like, napište nějaký hezký komentář a bylo by to už úplně všechno. Mějte se krásně a čau čau čau.